Největší folklorní festival roku Rožnovské slavnosti se chystá od pátku 3. do pondělí 6. července v Rožnově pod Radhoštěm. Areál Valašského muzea v přírodě ožije programem, který bude připomínat i jedno jubileum. Ten letošní ročník je 38., ale protože naše muzeum slaví 90 let a muzeum začínalo tím a stojíme v těchto prostorách, kde je právě vlastně Rožnovská radnice, za mnou je Bílův dům, tak tady vlastně začínalo muzeum a začínalo právě tím, že se tady konaly první rožnovské slavnosti. Takže ty rožnovské slavnosti, byť je to 38. ročník, tak mají vlastně také 90 let. V programu se objeví valašské soubory Solán, Javořina, Radhošť, Polajka nebo Kašava. K vidění bude i celá řada cizinců. Tak, jak je u těch rožnovských slavností zvykem, tak v podstatě přijedou hodně zahraniční soubory, ať už z Bulharska, ať už z Maďarska, dalších zemí, takže myslím si, že ta programová nabídka bude vysloveně bohatá, široká, že tady návštěvníci budou mít co vidět. Přijedou také muzikanti, tanečníci a zpěváci z Belgie, Rumunska, Slovinska nebo Slovenska. Cena pro návštěvníka rožnovské slavnosti bude klasických 100 korun, jak je u festivalu zvykem, a my, protože to je 4 dny, tak vlastně nabízíme i takové jako zvýhodněné festivalové vstupné. Za 4 dny strávené na programech rožnovských slavností s možností prohlédnout si i areál Mlýnské doliny, tak dospělý návštěvník zaplatí 250 korun.